teď jsme tady, tady je klid. Úplně nikde nikdo. A teď jdeme na tu hlavní cestu. A tam je to divoké. Tam je to velmi divoké. Už se blížíme hotelku. Ani tu není tolik lidí naštěstí. Kdem zase tam a zpátky nebo co? Hlavně se s nimi ztratí. Sedeme se na pokoj, když se ztratím. Už je to hustší. O, dvě, ty jsou taky brýle. Tady jsou brýle ve slově. Jdeme nakupovat brýle.